Ahojte, ja som Vlado a sledujete prvé interview z dielne Master App a spolu s ním aj Romana Kabelku. Ahoj. Ktorý je naším webovým administrátorom a zároveň expertom na prístupnosť webov a mobilných aplikácií. Čo to tá prístupnosť webov a mobilných aplikácií je, nám dúfam, Roman, dnes prezradíš. Určite. Super. A tak na úvod by som sa ale opýtal, Roman, ako si sa vlastne ty dostal k IT, keďže pre množstvo ľudí je tento odbor vzbudzuje veľký rešpekt, navyše ty máš tento handicap, aké pre teba boli začiatky v IT? Bylo to dost intuitivní, protože já jsem se k počítači dostal jako ke kompenzační pomůcce, když jsem potřeboval zpracovávat texty, třeba něco vytisknout nebo přečíst si knížku, takže v tomhle mě počítač pomohl a už v době, když jsem chodil na základní školu, tak jsem ten počítač měl. Téma přístupnosti vlastně už bylo logické vyústění toho, že jsem měl ty poznatky jak z hlediska uživatele, tak i vlastně vývojáře. Okay, teraz by som sa ale rád vrátil k tej prístupnosti a divákom vysvetlil, čo tá prístupnosť mobilných aplikácií a webov vlastne je. Že ten web nebo tu aplikaci může člověk ovládat a pracovat z ní, získávat z ní informace bez ohledu na to, v jakém prostředí se nachází, jaké zařízení používá, jaké jsou jeho omezení, co se týče nějakého fyzického handicapu nebo v oblasti kognitivní. Super, super. A vieš nám priblížiť, ako takáto analýza prístupnosti prebieha? Probíhá to ideálně ve dvou rovinách, a to první je uživatelské testování a druhá je vlastně teoretická analýza. Okay. To uživatelské testování spočívá v tom, že si vezmeme k ruce nějaký nástroj, třeba doplněk pro prohlížeč, který umí zprostředkovat ten alternativní přístup, anebo si vezmeme nějakou asistivní technologii, což může být třeba odečítač obrazovky, a prostě ten web si projdeme, ať už teda konkrétní případ užití, nebo prostě obecně se zkusíme s tím nějak vypořádat. No a ta druhá rovina je ta teoretická, kdy se vlastně provádí validace vůči nějaké metodice, kdy v případě webu je to Web Content Accessibility Guidelines, metodika konzorcia V3C, která je jeho vlastně doporučením, takže se bere vlastně pravidlo po pravidlu a hodnotí se, jak v tomto pravidlu ten web je silný nebo naopak slabý. Jasné. Super, no tak teraz, keď už vieme, čo tá prístupnosť je, vedel by si prezradiť nejaký pre teba dobrý a zlý príklad takéto prístupnosti? Tak těch dobrých příkladů je naštěstí dost. Z toho globálního hlediska bych určitě zmínil sociální sítě, které mají mnoho uživatelů a mají prostředky na to ty svoje aplikace a weby udělat skutečně dobře a přístupně. Super. A keď ešte k tomu zlému príkladu niečo povedať? Tak to bych asi neuváděl konkrétní příklady, ale dá se říct, že je to prostě o tom si představit to, že opravdu ten web nebo tu aplikaci člověk ovládá tím alternativním způsobem, což mnoho vývojářů si právě představit neumí nebo o tom dokonce neví. Jasně. A projevuje se to například tím, že některé informace zkrátka nám potom chybí, když třeba na ten mobil nevidíme. Jasné. A prosím ťa, mňa by zaujímalo, ty, keďže tú optimalizáciu aj sám vykonávaš, vieš nám nejako v stručnosti povedať, aké prvé kroky robíš pri optimalizácii tejto prístupnosti? Je potřeba určitě skutečně se zamyslet nad tím, jak by ten přístup vypadal, kdyby jsme třeba neviděli nebo neslyšeli, nebo nemohli používat myš a podobně. Takže ty to robíš nielen pre nevidomých, ale aj pre nepočujúcich napríklad.
Ano, určitě, protože dovedu se nějakým způsobem do toho vcítit a člověka Jasne. vede i vlastně ta metodika, která k tomu existuje, která není zaměřená jenom na zrakově postižené, ale vlastně na uživatele s jiným vlastně fyzickým postižením nebo právě kognitivním postižením. Čo si myslíš o tejto webovej a mobilnej prístupnosti v Čechách versus vo svete u tých veľkých hráčov? A keď to vieš porovnať nejako? Já si myslím, že ty rozdíly tam moc velké nejsou. V čem skutečně jsou rozdíly v současné době, tak je mezi tím světem webu a světem mobilních aplikací, kde přeci jen u těch webů tam tomu napomáhá i to, že ty weby v dnešní době musí být přístupné pro vyhledávače a další automatizované nástroje, takže struktura těch informací, té přístupnosti dost napomáhá, zatímco u těch mobilních aplikací tenhle požadavek moc není a mobilní aplikaci de facto dneska si může vyvinout skoro každý. Jasné. A ta kvalita vlastně těch produktů tomu i odpovídá. Jasné, jasné. Ďakujem ti veľmi pekne, ja ti ešte podám ruku. Ano. Díky moc za skvelý rozhovor. Není zač. Ja dúfam, že vás to zaujímalo. A keď chcete vidieť viac takýchto rozhovorov, tak dajte nám vedieť váš feedback, čo si o tomto myslíte a tešíme sa na vás na budúce. Díky.